jednoznačné, že bez individuálního tréninku, přípravy, přístupu k ať hráčům mladým nebo starším vlastně už se nedá postupovat dál. V profesionálním sportu ani jiná cesta ke zlepšení výkonu není, protože ten obrovský nárůst počtu utkání vám nedává prostor takový k navýšení počtu týmových tréninků, ale právě k té individualizaci tréninkového procesu. Vnímám hlavně v tom, že se rozseká ten individuální herní výkon do několika segmentů, a to hlavně do dovedností, kondice a mentální přípravy. A na rozdíl od hokeje, u nás je trošku odklon od těch skupinových nebo tréninků na pozice, protože spíše dochází k odklonu od pěti pozic, které jsme měli na splývání, máme teď tak tři, a já věřím to, že budoucnost basketbalu je ve velké atletičnosti, relativně nižší výška oproti té, na které jsme byli dříve zvyklí, ale obrovsky vysoká úroveň dovednostního potenciálu skloubená s těmi kondičními dovednostmi a zároveň mentální odolností hráčů. Pohled těch hráčů, kdy i hráči ohromně začali investovat sami do sebe a jak pracují na svým rozvoji. Právě ze dvou hledisek, výkon a longevity, v češtině, že jo, jak dlouho vydrží hrát na co nejvyšší úrovni. Byly doby, kdy hráč ve 30 byl považován za starého. Teď hráč, kterýmu je 32, 33 v basketbalu, pořád podepisuje maximální kontrakty. Takže už není výjimkou, že hrají hráči do 37, 38 let. Právě díky tomu, jak na sobě pracují. Se zvýšeným počtem testování. Testování jak kondičních schopností, tak dovednostního potenciálu, tak té psychické odolnosti, o které jsme jako mluvili. To jsou ty tři hlavní složky. A na základě toho testování se vytvářejí ty individuální programy. Ale z mého pohledu je klíčem najít ten sweet spot u každého hráče, kde je to protnutí těch třech základních pilířů v tom jako zlepšování. Já se nemůžu přece zlepšit na 100% v dovednostech, na 100% v kondici a na 100% v mentální odolnosti. Ten sweet spot může být někde pokřiven v tom jednom pilíři, a to je to největší umění, a k tomu právě slouží zařazování obrovského počtu expertů do realizačního týmu. Týmy přišly na to, že doby, kdy přišel jeden kondiční trenér, dal jeden plán pro všechny, pro celý tým a tam to všichni dělali, že to není až tak efektivní, že i třeba je mnohem efektivnější oželit nějaký týmový trénink a dát třeba nějakým hráčům volno nebo speciální program, který je ale vyladí na to, že ten večer nebo další den budou hrát mnohem líp. A najednou ty týmy přišly na to, že ta výkonnost toho celého týmu se tím podstatně a dramaticky zlepšuje. Klesá zaprvé počet týmových tréninků, klesá objem týmových tréninků, ale zvyšuje se intenzita. To znamená, se snižujícím se časem toho tréninku zvyšujeme intenzitu, myslím o týmovým, a obaluje se to, ta krusta, právě tou individualizací v různých segmentech i ve vztahu k počtu třeba odehraných minut v daném utkání. A pozor, a to nejenom v tom jako posledním, ale třeba v tom jako mikrocyklu, protože to je velmi důležité ještě vnímat, že to není jenom jeden den, který je předtím, ale je to třeba 7 dní a 7 dní, které jsou před náma. A z toho se vytvoří package a z toho package se vytvoří ty specifické programy pro jednotlivý hráče a pro celý tým. Dneska každý tým má v průměru 3 trenéry, k tomu trenéra brankařů, dovednostního, takzvaného skills coache, ale to je málo. My potřebujeme dostat ty, a výživoví specialisté jsou jenom na částečný úvazek, prostě přijdou, odejdou, postaví programy, ale tak, aby to bylo založeno na vědecké bázi, tam máme obrovskou rezervu. Já nejsem přesvědčený, že my jsme schopni vychovat hráče do týmového sportu v laboratoři. Proto všechno, byť ta individualizace se směřuje trošku tím směrem, tak ale pořád, v angličtině k tomu mají hezký termín a ten je game specific. To znamená, všechno, co vy děláte, tak musí vypadat jako v té hře. A potom to zároveň i do té hry musíte zakomponovat, protože rozhodovací procesy vy, ať jste sám se skills coachem, tak prostě v životě nemůžete nasimulovat. Když se podíváme třeba v basketbale na některé asijské země, kteří trénují takovým tím vojenským způsobem, to znamená 1000krát půjdeme teď doprava a ty hráči to udělají 1000krát, co 1000krát, oni si dají 100 navíc, udělají 1100, ale problém je, že vy předně potom postavíte zeď a on se bude snažit to probourat. Takže tímhle vy jim možná naučíte
naučíte nějakou techniku, ale nedáte jim nástroje k tomu, aby oni to efektivně mohli využívat v té hře, protože hra je založená na rozhodnutích, na čtení situace a na měnění. Vy vlastně ideálně byste měl začít třeba v basketbalu nájezdem a ani nevědět, co vlastně chcete udělat, protože to by mělo vyplynout z té situace. Cíl jakéhokoliv mládežnického programu, teď se bavím o té cestě k elitě, do toho profesionálního sportu, je dostat každého hráče nebo hráčku na jeho individuální maximum. To znamená vytvořit určitý originál. Já jsem přesvědčen o tom, že když najdeme u každého hráče to jedno extrémně dobré, ať to bude fyzický fond, mentální odolnost nebo nějaká dovednost, která ho bude charakterizovat, tak je to ten základ pro tu mentální odolnost a důvěru a sebevědomí, kterou pak ten hráč prodá v tom daném utkání. Každý měl svůj vlastní individuální plán rozvoje, měl svůj profil a měl tam vypíchnuté prvky, v kterých se má zlepšovat. A pro mou zkušenost tady z Česka ty hráči byli pro mě neuvěřitelně autonomní. Oni prostě přišli ráno v těch 6 na trénink a věděli, v tomhle tréninku já mám za úkol se zlepšovat v tomhle a v tomhle a v tomhle. A nečekali skoro vůbec na toho trenéra. Ale oni už sami i večer předtím, než šli spát, tak mysleli na ten ranní trénink, věděli, v čem chtějí být lepší a jak to budou dělat. Ti hráči doma dostávají takzvaně domácí úkoly, ze kterých si můžou vybrat. Ne, že musí dělat tohle. Dostane balíček prostě činností, které jsou pro ně vhodné a on si vybere a dělá na nich. A pak samozřejmě ty dopolední tréninky, co mají individuální tréninky, ty dovednostní tréninky, tak každý prostě si najde tu skupinu, která je pro něj nejvhodnější. Dokonce jsem už i zažil tam to, že ti hráči vedli trénink. Já si myslím, že jedním ze základních prvků nebo součástí tohoto trendu je karta hráče. My bychom měli mít pro každého hráče jasně daný individuální program, který se někam zaznamenává. Do té karty má možnost vstup svaz, klub, hráč, rodič, individuální trenéři. Ale my tady ve střední Evropě furt řešíme takové problémy jako GDPR a sdílení údajů. Toto je naprosto podle mě scestná věc, protože pokud se má někdo zlepšovat, tak my ty věci musíme sdílet a někam zaznamenávat. A s těma údajema, s těma datama musíme pracovat. Na čem vlastně pracovat během té sezony? Pracovat na silných stránkách a slabý si nechat na dobu po sezóně, protože my nechceme během sezony, aby ten hráč dělal věci, které mu nejdou. Protože automaticky, když bude dělat hlavně to, co mu nejde, tak bude v negativním rozpoložení, protože bude trénovat to, co mu nejde, ztrácí sebe důvěru. Proto radši třeba dělat jenom trochu to, co mu nejde a zaměřit se to, co mu jde, to, za co je placený. No a potom, až ta sezona skončí, až on odvede svoji práci, tak se zaměřit na to, jak ho zlepšit a rozvinout, aby ten další rok těch slabin měl třeba míň. Ty kvalitní organizace mnohem víc postupují víceméně projektovým způsobem, že oni definují dopředu, jaký má být výstup, co ten hráč má umět nebo jaké má mít kvality, parametry a definují čas a prostředky, které do toho budou investovat. Ve Spojených státech je úplně běžné, že hráč, kterému je 27, 28 let, přijde na další sezonu a má třeba nějakou novou dovednost, prostě se zlepšil. Když to mám ještě pořád pocit, že u nás tady v Evropě je to tak, že pokud hráč se dostane někam 21, 22, 23, tak už se zlepšuje, ale jenom tou hrou v úvozovkách. Pro mě je hrozně důležitý, aby jsme tyto zkušený hráče, kteří to žili opravdu každý den, vrátili zpátky do českého sportu nebo jim umožnili tam být jeho součástí.